Ahoj všichni, vítejte v dalším videu Hraj si se mnou hračky pro děti. No a dneska tady budou sladkosti. Ale jsou to sladkosti, které se nedají jíst. Takže, některý jsme vám představovali už. A já tady mám další dvě. Takže, já je rozbalím. Tak, já si dívám, to vypadá tak super, že to vypadá skoro jako doopravský dort. Úplně jsem dostala chuť na něco sladkýho. Voní malinko jako čokoláda, no a pak je tady taková káva nějaká, nebo milkshake, nevím co to je, ledová káva. Takže zůstaneme nejdřív tady u toho dortíku. To pomáhá samozřejmě proti stresu. Tak, něco tady padá z toho. Takže tohle vypadá opravdu jako doopravský dort. A pak je tady tohle teda ještě. A to voní mega sladce. Něco jako třešně nebo něco takového, nebo broskev možná spíš. No a to je úplně super proti stresu, takže zmačkáte to a zase to vrátí do původní polohy. Je tam dokonce brčko, je tam smetana. Tak, je to kofi teda, takže je to káva. No a pomáhá to samozřejmě proti stresu. Takže můžeme to mačkat, jak chceme, úplně jak chceme a prostě stejně se to vrátí do původní polohy. Takže některý jsme představovali, některý teda ještě budeme mít nový. A pak vám uděláme velký takový test, srovnání. Takže dejte vědět, co tomu říkáte, jak se vám líbí tyhle antistresové dortíky a kávička. Prostě sladkosti. Samozřejmě, že se to nedá jíst, to pozor na to. Ne. Takže stokrát to radši zopakuju, že se to nedá jíst. Jenom si s tím hrát. Takže dejte vědět, napište do komentářů, palec nahoru, odebírejte, no a já se těším příště.